Ďalšieho, veľmi rada sa s vami opäť stretávam, tentokrát na Slovenke roka. Vy ste generálny manažer Pierre Fabre pre dermokozmetiku a teraz už ste generálny manažer aj pre divíziu liekov. Mňa by zaujímalo, čo vás motivovalo k tomu, aby ste prevzali aj túto záštitu na tým liekom. Vy už to vítate, čerstvá správa. Tak samozřejmě je to obohajující pro mě samotné v rámci mého vlastního profesního vývoje, ale dalším důležitějším aspektem je to, že jsou vzájemné synergie mezi fungováním společnosti Pierre Fabre Dermocosmetic a Pierre Fabre Medicaman. To znamená, Pierre Fabre Medicaman je čistě léková firma, která přináší slovenským pacientům skutečné řešení v rámci jejich zdravotních problémů. No a samozřejmě synergicky s tím můžeme nabídnout i dermocosmetické přípravky, které určitě jsou jakožto komplementární k té dané léčbě. Ako sa prepája dermokozmetika s tou divíziou liekmi? Som práve řekl, je spoustu synergií, kdy víceméně v rámci léčby, ať už onkologických případů nebo urologických případů, mám některé nežádoucí účinky, bohužel, u léčivých přípravků, které můžeme jakým způsobem kompenzovat nebo neutralizovat použitím dermokozmetických přípravků. Že tam je ta přidaná hodnota určitě největší. Si boli aj na veľkej konferencii vo Francúzsku v Toulu, kde ste sa rozprávali o stratégiách a o novom vývoji Pierre Fabre v roku 2018. Môžete prezradiť, čo ste tam konkrétne riešili? No, co se týče roku 2018, ještě úplně prozradit nemůžu, jsou to interní věci, které zatím jsou ještě v naší kuchyni a které připravujeme pro uvedení na příští rok. Nicméně můžu přislíbit, že máme spoustu zajímavých projektů a plánů, které určitě najdou své nové a další spotřebitelky a pacientky na slovenském trhu. Spoločnosť Pierre Fabre je podporovateľom Slovenky roka, najmä kategórie zdravotníctvo. Prečo ste sa takto rozhodli? Pro mě Slovenka roku je skvělá událost. Jednou za rok se takhle zastavit a ohlédnout se za prací skvělých žen. No a samozřejmě společnost Pierre Fabre se svojí podstatou nabízet spotko dermokosmické přípravky má zejména klientky ženy. Tudíž to propojení Slovenka roku, jakožto prestižní událost, které si nesmírně vážím, je pro nás teda ctí stát se partnerem takovéto významné události. Ako vy vnímate úspešné ženy, pretože anketa Slovenka roka je ich naozaj plná? No to je veľmi relativní pojem. Já myslím, že podobnou otázku jsem odpovídal minule. Já nesmírně vážím žen obecně, nejenom těch, které kandidují za zdravotnictví, protože si myslím, že mají daleko těžší život než my pánové. Často musí skloubit svůj profesní, kariérní život s péčí o rodinu, o děti, kde samozřejmě ta role ve většině případů daleko ve větší míře připadá na ženu než na muže. Takže velký respekt a velký obdiv ke všem ženám mám. Chcela som aj naviazať na túto otázku, pretože vám sa nedávno narodila druhá dcerka a mňa by zaujímalo nejaká vaša rada, ako sklbiť život top manažera a taktiež aj ten rodinný život. No to přesně navazuje na tu otázku, kterou jsem zodpověděl před chvíli. Kdybych doma neměl skvělou ženu, která úžasně vkládá péči o rodinu a o děti a je mi i velkou oporou, tak bych samozřejmě tu náročnou práci vykonávat nemohl. A samozřejmě byla to moje žena, která se částečně obětovala v rámci svého profesního a kariérního růstu a priorizovala tedy péči o rodinu a o děti. Takže díky tomu se to zvládnout dá, jinak by to bylo velice těžké a komplikované.